tady samozřejmě i hosty, to je kolegyně z gymnázium Lovosice a náš pedagogický dozor Honza Hovorka. Tak jinak, já tady vítám jak studenty z gymnázia Dobříš, tak naše hosty z gymnázia Lovosice. S tím, že bych chtěl představit nejdřív pár lidí, kteří, když budete cokoliv potřebovat, třeba pomoc nebo něco vědět, tak se těch lidí budete ptát přesně v následujícím pořadí. Jo? Člověk, který má za vás největší zodpovědnost, je tamhle Honza. Má takovou tu průškatou čepici. Takže první... Protože jsem tady nejmoudřejší, prosím vás. Je nejstarší. Je to těžké si na to zvyknout, ale je to pravda. A kdybyste potřebovali třeba pomoc s batohem, nebo zvednout bahna, nebo tak, tak to je ten člověk, který vám s tím pomůže. Ne, protože jsem tady nejmůžejší. Tak, to teda převrátilo nějakým tím geologickým pochodem, ale tohle zase tak často neuvidíte, takhle se dostat k nějaký diskordantní vrstvě, která je takhle pěkně. Vidíte, že oni to využili i pro to, aby nemuseli stavět plot, jo? Ale přesně v těch vrstách potom tohle to vyvětrává vnějšími geologickými činiteli, třeba vítr, voda a tak dále. A když budete hledat pak nějaký skameněliny, když třeba sem pojedeme někdy, tak je blbost někam takhle líst, protože to je většinou vyvětraný v těch suťových polích pod tím. Jo, tady to samozřejmě odklízej, ale taková rada, když pak budete něco hledat, tak je daleko lepší a rychlejší prostě to hledat v té suti, než se někam vydrápat, tam stejně uvidíte prd. Jo? Ale je to docela tady hezky vidět, jak ty vrstvy skutečně jsou naskládaný na sebe. A teď si vemte, že od prvohor, což je spousta milionů let, se žádným způsobem je nedotkla žádná sopečná činnost. Nic nestálo. Tamhle, v té mlze, si můžete živně představit Karlštejn. Tím, že teda nějaká informace k tomu, kdo ho postavil. Karl IV. Kdy zhruba. Ale docela dobrý je, když ty šípky už přejdou mrazem, což už několikrát přešly, tak pak jsou docela dobře poživatelný. Jsou sladoučký, každý si to může vyzkoušet. Má v sobě docela dost energie. Kdo to nikdy neskoušel, tak si to zkusí samozřejmě. Jí se jenom ta dužnina, ty semínka ne. I pod zem. A ta velikost té štoly odpovídá tomu, že tam jsou kolejnice a vede se tam vozej, který tlačili potom s tou nalámanou skálou, s tím nalámaným vápencem. Vápenec, který tady se vyskytuje, má
poměrně solidní kvádrovou odlučnost, to znamená, se dá dobře lámat. Takže nebyl problém s tím nalámat prostě tuhle tu horninu. Problém byl akorát s pracovní silou, kterou tady samozřejmě, který se tady nedostávalo, zejména za minulého režimu. To znamená, že pro to lámání, pro ty těžké důlní práce v některých lomech tady byly využívány politický vězňové. Potom si popovídáme v tom vedlejším lomu, jestli se tam dostanete živý a zdravý. Nicméně tamhle teda tu jednu štolu máte, celá tahle oblast je proštolovaná skrz na skrz, dá se z těch jednotlivých lomů dostávat těmhle štolama, jo. Dneska už je to udělané tak, že vevnitř jsou mříže, že třeba jdete 200 metrů, je tam mříž, je poměrně těžký se tam pohybovat, kdo to tam nezná a tak dále. Under pressure.